Začal bych asi takovým jakoby osobním životem. Jak a kdy ses dostal k zájmu o vesmír? No, já si to přesně nepamatuju, ale vím, že když jsem byl menší, tak jsem se docela zajímal o vesmír a celkově jako nejvíc mě jako zajímal život ve vesmíru, ale pak vlastně jsem nějak s tím přestal úplně, s tím zájmem o vesmír a jakoby vlastně o kosmonautiku jsem se ani nezajímal, když jsem byl malý. A potom, jak jsem teďka nedávno, řekl bych, že to je tak rok a půl nazpět, 2 roky, tak jsem se znova začal zajímat o vesmír a kosmonautiku a tím to začalo celý takhle. Jaká je tvoje vysněná práce v tuto chvíli? No, úplně vysněnou práci nemám. Asi je to pořád něco s kosmonautikou, kdy to bude asi něco spíš o konstruování, ale nemyslím si, že jako je to jenom kosmonautika, protože mě baví i dost jako ostatních témat a věcí, takže úplně přesně nevím. No. Takže něco jako space engineering by se dalo říct? No, jako dalo by se říct, že to je jedna z věcí, no. Chtěl bys pracovat v nějaké spíš soukromé agentuře anebo státní? Rozhodně soukromé. Myslím, tam mají lepší plat, jo? No, nevím, jestli lepší plat, ale rozhodně je to všechno rychlejší a flexibilnější a pokud něco, třeba pokud mám nějaký nápad, tak myslím, že se dá prosadit daleko líp a jasně, no. Postupuje se daleko progresivnějc než právě v těch státních agenturách. V tomto případě asi odhaduju SpaceX, že? No, nemusí to být, může to být klidně jako nějaká česká firma, cokoliv prostě. Takže klidně i nějaký třeba firma, která dělá CubeSaty nebo nějaký družice. Jo. Jasně. Dobře, chtěl bys se podívat do vesmíru nebo na Mars? No, na Mars asi ne, to bych potřeboval hodně zvážit, protože no, taky by bylo otázkou kdy, protože třeba teďka úplně asi ne, protože asi bych měl strach z toho, ale do vesmíru asi jo, ale no, do vesmíru spíš určitě jo, protože bych řekl, že to je možná můj sen trochu, ale taky by záleželo čím a jak. Určitě, myslím si, že ještě zažijeme dobu, kdy budou takový ty vesmírné hotely na ISS, nebo ne na ISS, ale na oběžné dráze, nebo případně na nějaké nižší oběžné dráze, takže myslím si, že v tomto ohledu bude vesmír pro veřejnost jako otevřenější a otevřenější. Už teď víme, že existují projekty jako Dear Moon, anebo prostě vesmírná turistika. O tom taky mám video. Takže myslím si, že vesmír takovým těm lajkům, nebo prostě nevyloženě pilotům, anebo nějakým vědcům na bádání určitě bude otevřený víc a víc do budoucnosti. Přesuneme se teda k rudé planetě. Jak bys tento projekt popsal lidem, kteří ho i třeba vůbec neznají? No, popsal bych ho jako portál nebo web, kde vycházejí pravidelně články o Marsu, o novinkách z Marsu, ale i o nějakých historických tématech třeba. A prostě snažíme se informovat veřejnost o tomhletom tématu. Dobře, proč zrovna Mars přece? Ve vesmíru je spoustu jak planet v naší sluneční soustavě, tak i různých galaxií a prostě vesmír je hrozně zajímavý, tak proč zrovna ten jeden Mars? No, Mars, protože když jsem s tím začínal, tak jsem ještě neměl tolik znalostí celkových, prostě, takže jsem se rozhodl, že by bylo lepší vybrat si jedno téma, na který bych se specializoval a o kterém bych psal. Zároveň třeba weby, jako je Kosmonautix nebo ElonX, tak ty už existovaly, takže jsem to nechtěl dělat zase o celé kosmonautice, ale takhle samozřejmě občas se sejdeme jako s nějakým článkem, s nějakou novinkou, ale jak to nemám ten web jenom o kosmonautice, ale mám celkově o Marsu, takže jako o astrobiologii, o geologii toho Marsu, tak je to právě tak, že máme jako spoustu článků, který tyhle ty weby nemají a nikdy mít nemůžou, kvůli tomu, že jsou zaměřený na kosmonautiku, že jo. Takže to je jeden z dalších důvodů a pak asi taky prostě jako mám rád Mars, zajímá mě, no. A je tam dost obsahu, který jako prostě děje se tam jako dostatek věcí na to, abych jako byl schopný udržet nějakou frekvenci těch článků. Určitě Mars je velmi zajímavý jakoby celkový objekt a projekt, dalo by se říct, i z hlediska lidského dobývání, i z hlediska toho, co o něm víme. Myslíš si, že se tento projekt Rudá planeta bude v budoucnosti rozrůstat na další a širší témata ohledně toho Marsu? Budou se tam nabalovat i třeba další planety, nebo jakoby dál i ta kosmonautika, nebo i astrofyzika, nebo takhle? Jo, no, to už teďka děláme, že se to snažíme nějak, nebo se to snažím nějak diversifikovat, protože jako občas není o čem napsat zrovna, nebo není co vymýšlet, ale asi bych řekl, že novinky to nebudou. Že to nebudou novinky z kosmonautiky, třeba ohledně, já nevím, ohledně ISS nebo nějakých startů, který absolutně nemají s Marsem nic společného, ale myslím si, že to třeba v rámci nějakých těch pravidelných seriálů, článku, co vychází pravidelně, tak si myslím, že to tak bude, no. Že úplně odbočím někdy. Jo. Odbočíme. No tak vlastně v budoucnosti určitě se to téma toho Marsu vlastně jako takového z přírodního hlediska v podstatě vyčerpá a bude tam jenom ten lidský faktor, takže to asi v budoucnu i bych řekl, že bude potřeba. Nemyslím si, že se to vyčerpá, protože když vezmeme ty nový objevy, které pořád jsou, protože Marsu furt nerozumíme úplně, tak si nemyslím, že se to vyčerpá, protože jako těch objevů a těch věcí, co se dají na Marsu objevovat, je spoustu, že jo, protože pokud vyšleme nějaký rover, že jo, do kráteru Jezero, nebo pokud to vyšleme úplně někam jinam, že jo, pokud to vyšleme třeba do Gale kráteru, tak ty výsledky budou úplně rozdílný, že jo, a samozřejmě taky každý rover je vybavený jiným tím zařízením, jinýma přístrojema, že jo, a laboratořema. Takže si myslím, že jako ty poznatky budou pořád nový, takže se to jako přírodně úplně nevyčerpá. Jasně, já jsem spíš myslel jako z toho hlediska, že prostě je to shooter, který má různé vlastnosti a ty pak vlastně budeme objevovat a až se všechny objevíme, tak už pak prostě to bude furt ten stejný shooter, takže takhle. Jaký to bylo vlastně vybudovat web takhle od nuly? V podstatě před 3/4 rokem ten web skoro neexistoval. Já si pamatuju, že ty jsi na vesmírný středisko psal vlastně něco, jako jestli by lidi zajímal takový web nějaký, a pak během týdne nebo 2 týdnů se to vlastně vytvořilo se to. A tak jaký to bylo? Bylo to těžký, nebo jak jsi to očekával oproti tomu, jak to nakonec bylo? No, jako čekal jsem to docela popravděpodobný, ale jak jsem se vůbec v tomhletom odvětví nepohyboval a třeba jsem ani nevěděl, jak se pořádně píšou ty články, tak ty první články jsou takový zvláštní. Ani jsem moc o tom tématu nevěděl. Ale jakoby myslím si, že zájem lidí o kosmonautiku a celkově Mars stoupá a že ty projekty, které jako na Mars v budoucnu budou, takže jsou docela zajímavý a myslím si, že by to mohlo zajímat lidi takhle v češtině, jako fakt podrobně na nějakém webu, který se zaměřuje právě jenom na Mars. Nemyslím si, že to bylo jako nějak těžký, protože jsem prostě udělal web a pak už se to nějak jako samo začalo vyvíjet do té podoby, kde to je teďka, no. Bylo to postupně samo. Kdy si myslíš, že přistanou lidé na Marsu? No, já si myslím, že to bude v roce 2050. Třeba. Nebo myslím si, že to nebude takhle. Myslím si, že jako v dobrém případě by to bylo třeba v roce 2040, ale myslím si, že realističtější je ten rok 2050, no, ale je prostě potřeba ještě vyzkoumat a vyřešit spoustu věcí, které té cestě na Mars brání. Takže proto si myslím, že to bude takhle, no. No, samozřejmě víme teda, že i co se týče třeba Artemis 1, tak prostě to nevychází úplně, jak bychom chtěli. A myslíš si, že na Marsu bude první SpaceX nebo prostě nějaká soukromá společnost, anebo právě NASA či ESA nebo někdo takovej? Nebo to bude naopak spolupráce více těch soukromých i těch státních firm, stejně jak třeba ten projekt Artemis, kdy NASA používá vlastně Starship k tomu, aby přistala na Měsíci? No, rozhodně ta spolupráce, protože nedokážu si představit, že by to bylo něco jiného než ta spolupráce, protože jako aspoň kvůli tomu udržení toho života právě, nebo třeba systémy podpory života, to je hrozně zajímavá věc, která jako se tam začíná teďka, nebo začínají se vymýšlet různý způsoby, jak by to šlo udělat jako líp, progresivněji, třeba jakoby i biologicky. No a to si právě myslím, že tyhle ty věci jakoby státní agentury úplně zkoumat nebudou a pokud se někdy něco takového fakt vymyslí, tak to bude právě něco ze soukromého sektoru. Takže si myslím, že to bude spolupráce rozhodně jako více soukromých firm a vícero těch těch státních organizací. Jasně, jasně, no. Jako určitě myslím si, že se na tom hodně bude podílet NASA i ten SpaceX, uvidíme kam to povede. Samozřejmě Evropská vesmírná agentura, ale v tuto chvíli úplně to nevidím jako s Roskosmosem, protože jak víme, tak to v posledních měsících je docela těžší s dobýváním vesmíru Rusy. Každopádně to je za 30 let, což je opravdu dlouhá doba, takže se všechno může změnit. Ostatně i ani samotný SpaceX před 30 lety neexistoval, že jo? To založil někdy před 20 lety, myslím tak nějak. Takže... OK. Já se tě zeptám teda, ty na Rudé planetě si dělal už různé rozhovory. Bylo jich asi nějakých kolik? 10? 5? No, to ani sám nevím popravdě. 6, 7? Jo. 6 možná. No. Měl jsem tam opravdu zajímavý lidi, když tak dám samozřejmě odkaz do popisku. Tak jaký to bylo se s ním bavit? Třeba s Dušanem Majerem, anebo pak s aj lidmi, co mají prostě nějaký větší vliv v této sféře? No, začnu tím Dušanem Majerem. Mm-hmm. To v podstatě jako s Dušanem Majerem už to teďka pro mě není jakoby nějak to, protože se s ním bavím docela často, ale jakoby s těma lidma, ke kterým jsem se ve výsledku dostal, protože jako samozřejmě jsem musel někde začít, tak k těm lidem, ve kterým jsem se výsledku dostal, třeba ten předposlední rozhovor s Petrem Kapounem, tak to pro mě bylo jakoby hodně super, no, protože jako nečekal jsem to, že jako ty rozhovory mě to napadlo, nevím, kdy mě to napadlo, myslím, že mě to napadlo někdy koncem února a napadlo mě jako, že to je prostě super věc, ale jako fakt jsem nečekal, že se s tím dostanu až takhle daleko, no, protože jako to, nevím, jestli se dá jakoby ještě v tom soukromém sektoru tady v České republice mluvit s nějakou výraznější osobností, asi ne, no. Takže to bylo pro mě super úspěch a byl jsem hodně rád za to. A to se teda dostáváme rovnou i k... v podstatě další otázce v této sféře vlastně kosmonautiky nebo i Marsu je spoustu zajímavých lidí. Koho bys ty nejradši chtěl jakoby vyspovídat, se kterým člověkem bys chtěl udělat rozhovor? No, jako já nad tím přemýšlím, ale jako fakt nevím, protože jako těch lidí je fakt hodně a je hodně lidí, se kterým bych třeba chtěl udělat rozhovor, ale já to občas, nebo já to vybírám tak spontánně, takže jako by nemám vyložení nikoho, za kým bych šel, protože já nevím, já si myslím, že v České republice už teďka jakoby je spoustu lidí, se kterými bych chtěl udělat rozhovor, ale myslím si, že jako s nima dřív nebo později rozhovor udělám. Mm-hmm. Takže někdo, s kým bych jako fakt chtěl udělat rozhovor, tak by asi musel by to být někdo ze zahraničí, no. Někdo, jako, u koho si myslím, že jako je to pro mě zatím nedosažitelný a co bych jako fakt chtěl. Jako samozřejmě jsou lidi i z Česka nebo ze Slovenska, se kterým bych chtěl jako fakt udělat rozhovor, ale myslím si, že právě s tím ho dřív nebo později udělám. Ale to, co je pro mě teď zatím ještě málo dosažitelný nebo jakoby těžší, tak je právě udělat rozhovor s někým ze zahraničí, což si myslím, že někdy, nebo takhle plánuju to, dělat rozhovor v angličtině nějaký nebo i víc jich udělat. A dostat se takhle i mimo. Mm-hmm. Právě z Česka nebo Slovenska mě napadá jako Vladimír Remek samozřejmě nebo Ivan Bela, ale hlavně ze zahraničí jsem myslel třeba Everyday Astronaut nebo samozřejmě pak Elon Musk. Chtěl bys udělat rozhovor s Elonem Muskem? No, já myslím, že by to chtěli všichni, ale nevím, no, bylo by to asi docela těžké a náročné. Rovnou se dostaneme k takovým dalšímu tématu a to je spolupráce jak už osobně tebe nebo i projektu Rudá planeta s dalšími weby, protože v Česku není zas taková konkurence a myslím si, že je super, že z konkurence se může stát spolupráce. Takže co Rudá planeta a Kosmonautix nebo ElonX? No, tak začal bych tou konkurencí, že já myslím, že jako je ta atmosféra docela přátelská, ale že pořád se jako navzájem vnímáme jako konkurence a mohlo by to být ještě lepší, no. Ale jakoby, myslím si, že by to mohlo být ještě lepší, ale stejně si myslím, jako, že to je furt dost dobrý, protože jako nějak extrémně spolu, myslím si, nesoutěžíme a myslím si, že, to jako, že ta atmosféra je furt dost přátelská, je to hlavně tím, že dost spolupracuje právě jako Kosmonautix, ElonX, což jsou asi ty dva největší hráči v Česku, ještě společně třeba s Astro, ale to si nemyslím, že jakoby nějak do kosmonautiky zasahuje moc, takže myslím si to takhle a ohledně té spolupráce právě s Rudou planetou, tak si myslím, jako, že to má pro rudou planetu docela jako bonus, ale myslím si, že právě Kosmonautix nebo ElonX zároveň chtějí podpořit, nebo dobře, teďka nebudu mluvit za ElonX, ale Kosmonautix chtějí podpořit jako nějaké rozvíjející se projekty, které jsou nebo informují právě o stejném tématu jako oni. Takže v tomhle tom si myslím, že to je super a zároveň jsem se teďka nedávno stal redaktorem právě na Kosmonautixu. Takže tak no. Mm-hmm. To je určitě super. A napadlo tě třeba nějaká spolupráce i s nějakými většími hráči, jako je třeba Pražská hvězdárna, Brněnská hvězdárna nebo nějaký takový organizace? No, o takových organizacích jsem vůbec nepřemýšlel, ale já si stejně myslím, že ta publicita by byla menší než právě u Kosmonautixu. No. Mm-hmm. Jasně, no. A v průběhu teda těch 9 měsíců, co máš rudou planetu, tak určitě na to byly nějaký ohlasy, ať už jakože z řad diváků třeba na Instagramu, anebo nějaký třeba osobní, tak setkal se s nějakýma hejtrama za tu dobu? No, nikdy jsem se nesetkal s žádným hejtrem, jenom vždycky, co jsem získával, byla pozitivní zpětná vazba. Tak to je super, to je určitě dobrý, protože hlavně tady v této vědecké sféře většinou ti hejtři moc dlouho nevydrží a pak je to přestane bavit a odejde. No, ale zase konstruktivní kritiku bych potřeboval, kdyby to nebyl vyloženě hejtr, ale jasně. S tím jsem se taky nesetkal, že by někdo něco vyloženě kritizoval. A přemýšlel jsi třeba ještě o nějaké spolupráci s Inner Space Network, pokud teda víš, co to je? Vím, co to je, ale nepřemýšlel jsem o tom, protože píšu v angličtině a nemyslím si, že by to mělo takový přínos pro mě. Jasně, no, to je právě taky jako web vlastně, který vlastní Felix, se kterým jsem dělal taky rozhovor a myslím si, že na podobné vlně, přesně jak Rudá planeta, že dělá podobné věci a akorát teda v angličtině, no. A píše tam teda i jeden Slovák. Já si myslím, že teda to by asi mohlo být všecko. A jsem rád, že se zúčastnil tohoto rozhovoru, že jsi přijal pozvání a užij si pěknou neděli. Super, ty taky. Ok, tak zatím čus, čau. Ahoj. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, budu moc rád za like a odběr a do komentářů můžete napsat, koho byste chtěli jako dalšího hosta. Díky a u dalšího videa zatím čau.